Čau lidi, jsem tady společně s... Fajkis. Myslím, já teda to skáče. A Kinky. Ano. Čus lidi. Já jsem tato skáče, já jsem Fajkis. Dáš tam popis. Fajkis, nepředváděj se. Popis. No, nech mě bejt. Já tě zabiju, počkej. Já Nezabijte se. Kinky. Nezabijte se. Jo, zapij. Koho? Jo. Tebe. Nech mě bejt. Musím tě zabít. Tak se brání, ne? Nech jí bej. Vláčím mě lopatou. Já tě Nech taky mě zabiju. bejt. Hej, ale ty vůbec neumíráš. No, ne, tak ona má výzbroj, ona umře na jednu ránu. Krásně, to je hrozný, ona nemůže. Chcete diamanty? Není to tamhle tvůj. Lidi, pojďte natáčet, buďte normální. Nenatáčím, já se takhle chovám normálně. Ne, nechovám. On už jsem dobil. Hej, v téhle skále bychom mohli bydlet, jak jsem tady. A jo. Čum. Ne, To to je mě mrčka. Já mám 2 srdíčka. A Já mám plnej. se mi to seká a mám FPS. Oj. Víte, že mám 8 FPS? Hlava ne. Taťu máme. Nech. Kinky. No. Máme ten ajny. Máš? Víte, že mám 8 FPS? Ne, srdíčko, nech mě. Kde jste? Ne, Ne, já nebudu. Přijde, není to dobrá zóna, ty vole. počkej, ne. Aha. Ty už je to zarestovaný, jdem dál. Jo, to ty jsi Ty vole, to je můj bývalý bejvák. Co děláme s mým bejvalým? Ty to našla. Ne, to není Káťo, tvůj bejvalý bejvák. Ne. Nešařuj mě. Haha, půl srdíčka. Tak koho je to bývalý bejvák? To je moje krásné přivítání. No, tak se portně, já ti dám věci. No, počkej, to nemůžu portovat. Proč nejde, já to Majky, nemůžu tě zabíjet. Škoda, tam máš těch čísel. Já. Jo, ty. Lidi, jak dlouho musíte natáčet? Nevím. Takže tohle směl. Aspoň 4 hodiny. 1, 2, 3, 4, 5, Dovol, dej mu. 6. Ne, já mám svoje. Vypani fire. To jsou jeho diamanty. Ale nech mě bejt. Ukradený mnou. To jsou jeho diamanty ukradený mnou. Jo. A na tomhle Mělo kanále, být krávu. budu natáčet asi nejvíc. Nevím, jak jí mám říkat. Budeme natáčet všichni. Jo, nejvíc s těma dvouma, s těma asi nejmíň, ale. Co? To tě zabít. Bejt, Ty kde bejt. seš? Ne, nevím, tak třeba ještě budu natáčet No, hru s tyčkou, tam má takovou přezdívku. Hej, pojďte se. Lidi, chceme zabíjet zombíky. Budete se překřikovat dlouho. Hej, tady je neriskovaný dům. Jo, a já Kde? bych ho tady staví, tady kámoška. Počkej, jaká kámoška? To vypadá jako na dům. No, teď jo, tamhle je Naty a tady je Elišky. Ještě budu natáčet Aha. Dobrá, tak jdeme teď vedle. s těma Můžete dvouma. jít To... Pajky. Držte, mluvím. Budu asi ještě natáčet. Sorry. Budete držet huby, když vám dám diamant. Jo. Tak, Počkej, já se na tak. Budu natáčet ještě s Náťou Naty a ještě s Eliškou a ještě Hruštičkou. A nevím, proč se na mě furt portujete. Protože je to jednodušší. Ale musím tě nejdřív najít. Hej,
můžu něco říct? To je spiknutí. To je spiknutí. Dělej Kinky, pojď No, na tak ní, já- Kinky, zabije mi. Kinky, rychle zabije mi. A Havra mám ne. Pomoc! Hlídali jste se někdo, kolik natáčíme hodin? Teda hodin, minut. Začali jsme v 31 a je 39, takže nejméně 8 minut. Nechte mě bejt! Pane bože. Tak ty nech nás ne. Já padám! Já taky. Co to dělat? Ty jo, ty vole, sněžnej bajom. No ty jo, Katko, ty jsi blesk, ty jsme... Pes, musím se ukočit. Ty máte někdo kos? Kos? Ne. Jsem si je nevzala. Co ho zabíjíš? Dělej víčku do ní. Ty vole! Co ho zabíjíš? Pomoc! Tenhle se mě snaží zabít, ne? Ne, Hele, jsem královna. Oh. To. pojďte na ty krávy. Když po tobě Kolik? Tak 15 minut budeme natáčet, ne? tak jo. A já mám stejně 8 FPS, takže... Teď mám 10, 14 FPS. Riku, nevíš, jak bych to měla udělat, aby to bylo i na mém, i na mém Já kanále. ti to můžu poslat. Jo, poslat. Teď můžeš natáčet z tvýho pohledu a z mýho. Aha, No, tak jo. Koks. Já tady je fakt nějaký koks. to. Ty vole, co dělá pod vodou láva? What? Ukaduj o kostela. Já jdu pod vodu. Jděte po tu vodu. Tady je trhlina. Jo, ale to je krásný. Co dělá pod vodou láva? A jo. Hele, ale tak když to je první video, No, neměli bychom natáčet jako míň. to neřeš, ale to je kastý, pojď to natočit. A teď se jenom obávám, jestli vůbec natáčím, že jo? Ale, No, tak když tak to natočí znova. Hele, tady jsou expy. oh shit. Ale asi Protože to někdo natáčím. Jo, jako ty. já nechci být pod vodou. Ale je hustý, že můžeš proletět lávou a pak zahučet do vody. Tak. Uá! Mám jenom srdíčko. No, Ne, já nechci uhořet. Ty, aha, on je tady Já lehet. mám- Ne, já se utopím, on je tady lehet. blik cvak. Ne. Kde jsi vzal pás? Můžu se na tebe portnout. Ne, Ty jsi zlej. ne, můžeš. Já tě možná vidím, ale nejsem. Akorát, že já jsem Ne, tak- úplně pod vodou. To nevadí. Jestli tam máš lva, tak to přežiju. Víš, Lva? já jsem tě měl portnout do té lávy, to je jedno. Nehodil jsi mě do lávy. No, Já jsem mezi vodou, já můžu normálně dýchat. a já jsem nad tebou. Víš co, jestli chceš portnout do lávy, tak i prosím, jo. No, to by si tam nejdřív musela jít i ty. Takže máš toho lva. Teď otázka. Tady máš. Je to mě- Kinky, máš ten úkol. Jo? No. Byl lehkej. Jsme taky měli Co bylo? nestávky. Kinky byl lehkej. A jaký byl? Já jsem se teď ti dostal. Tady. Teď já za chvíli chcípnu. Plaval v lávě. Výborný. Já jsem chcípla. Proč Když chceš? se bereme ty věci. Ježiši, Mám je někde... neříkej, že jsi zaučila do lávy. Ne, utopila jsem se. Tady lomeno back, jestli to tady funguje. Dořitě. Já říkám, že to nejde tady ničit. Kdo jsem vůbec řekl, ať sem jdem? Kaka. Já ne. Ne, vůbec. Byl to by se psala o enchanty.
Ještě mrtváka. Kolik natáčíme? Někdo se na mě portuje. Je 44. Je 44, takže více jak 15 minut. Jo, jasně. To neřekl. Hele, tak já už hele jdu. Tak, no tak ještě nedokončím. Ty už dáš ještě chvilku. Tak stejně v tom můžeme ukončit. Ještě chvilku. Ne, Tak jo, ale pošleš mi to. Jo, já ti to když tak pošlu. my to taky pošli. Tak pozdravte. Tak jo, tak přijďte, já vás jenom najdu, kde Tak jste. pozdravte. Čus, lidi. Nazdar. Vidíme se u příštího videa. Mějte se pajkískově, ahoj. Ahoj. Čus.